Hej, viděl jsi to? Jo. On si no, prostě... Já jsem nevěděl, že je na longu. Ten šel na jolo, ty vole. On si prostě normálně suše flashne prostě mid a jde do toho smoku, je mu to jedno a vybíhne a jenom prefire. Prd. To budou pět hacky za 500 šelů. To je asi jedno. Ten je prostě přejel jak malinu, ty vole. Dvojí domek hype. Čau, potejtou. Já to vědomek nechce, mě by za chvilku zavřeli, vole, tohle bych lidi zabil. A to říkám, já tu hru nahraju. Ej, on neuhoří, víš si. Prosím. Minus 44. A stál asi 5 minuty. Ocha, v hausu něco, ne? V hausu, půjdou ti vole. Jsou na bránu? Za vozejkem. What? No, tak sorry. Pojde. Sound muted. Sound resumed. Zmizel. Mám babečko. Flashbang. Voru. Zkusila se ho nalákat. Na vozej kuláda. Pojď mi dá SO. Tady máš ty muziku! Nice. Zrpnu M-ku.